zrna, víš? Tady kdo ví, kdo je? Hello. How are you? Tady je tuňák čerstvý a tam jsou brambory, že jo? No. To jo, cibule, onion. Tady je rajs. Ne, rajs? No, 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 kokonit, kokonit. Kokos. No, it's spicy, everything, no, it's spicy. Myslím, kde jí mám. Ale mám dobrá, jsem jí určitě. Na vodě. Tak my musíme narvat, narvat do těch tašek v oblečení, abychom dostali do kuchu všechno. Ty mušle, čaje.